Ve 24. kole Matony NBL proti sobě v sobotu 21. ledna nastoupili domácí Tuři Svitavy a BK Lokomotiva Plzeň. Na rozdíl od předchozího měření sil, tentokrát se dařilo více svitavským v bílých dresech. Své západočeské soupeře na domácí palubovce přehráli vysoko 86-60 a ukončili tím smolnou sérii tří porážek, z nichž poslední utrpěli venku z USK Praha. Tohle byl nejdůležitější zápas tohoto měsíce, to znamená, já jsem moc rád, že jsme to zvládli, gratuluju klukům, protože to, co předvedli, zvláště v druhém poločase, kdy z nich spadla ta nervozita, to byl naprosto úžasný výkon, hlavně na obranné polovině, a z toho potom pramenili ty jednoduchý, rychlý protiútoky, kterými jsme dneska soupeře přehráli. To znamená, řekl bych, že to bylo hlavně naší výbornou defenzivní prací a zase jsme ukázali, že doma hrajeme o hodně líp než venku, protože kdyby jsme takhle bránili na USK, tak tam nemůžeme dostat tolik bodů, kolik jsme tam dostali. Úvod zápasu Turu s Lokomotivou probíhal ve vyrovnaném tempu. Týmy se střídali ve vedení, ale trojky Macely a Teplého postupně připravili domácím do poločasu odstup 8 bodů. Po přestávce Plzeň nejprve snížila na rozdíl 5 bodů, ale trojka Pavla Mroze domácí opět nakopla a z nastaveného tempa už Tuři neslevili. Poslední část hry už byla plně v rukou domácích a vyčerpaní a chybující hráči Lokomotivy chvílemi pouze sledovali bleskové protiútoky Turů. Nejlepším střelcem svitavského celku byl Boris Meno, který nastřílel 20 bodů, následován Tomášem Macelou z 16 a Pavlem Mrozem z 15 body. Teď se nám bude líp dýchat a pojedeme do Ostravy zase takový jakoby uvolněnější s tím, že tam můžeme překvapit. Si myslím, že tohle vítězství nám pomůže a že v Ostravě budeme hrát dobře a budeme bojovat o vítězství. Zásluhu na přesvědčivém domácím vítězství měl i nováček v dresu Turů, americký rozehrávač Michael Deloach. Během 17 minut svého premiérového zápasu ve Svitavách zaznamenal úctyhodných 10 asistencí a k tomu ještě 2 body za koš. Jsem velmi spokojen, protože jsme hledali někoho, kdo dokáže přihrát našim podkošovým hráčům. Se podívejte, on měl 10 asistencí. A pak jsme hledali někoho, kdo umí bránit. A když se podíváte, tak on měl asi 3 obranné zisky, přitlačil rozehrávače soupeře a to bylo přesně to, co jsme od něj potřebovali. Třeba nemá takovej herní střelecký potenciál, jak měl Ravon George, ale ty naše představy splnil. Co to tedy znamená? To je na vedení. Teďka je to na vedení. Přece jenom budete asi s vedením jednat o tom, aby prodloužili ten mandát? Je to ještě brzo. Ještě to nechme otevřený, protože samozřejmě tohle není jediný hráč, který se nám nabízí, takže ještě je brzo to uzavírat. Deloach v sestavě nahradil George, který z klubu odešel v prosinci. Vedení klubu nechce jeho odchod komentovat, ale zároveň se nevylučuje, že se George v další sezóně vrátí. Michael Deloach bude v sestavě zaskakovat i za zraněného rozehrávače Luboše Moravce. Jehož zranění ze zápasu proti USK může vyřadit ze hry ještě na několik týdnů. It's a great atmosphere and a great club, great crowd. I love it. A jaké jsou vaše dojmy z toho zápasu? I feel like I did pretty good, you know. I didn't shoot the ball very well, but I had I think 10 assists. And you know, I have some great teammates playing along with me, so I mean, I enjoy the atmosphere and I think I did pretty good for the first game. It's all about winning and we won, so I'm happy. V posledních dvou zápasech základní části Matony NBL čekají Tury velmi silní soupeři Ostrava a Kolín. Do Ostravy se svitavský tým vydá už v sobotu 28. ledna.